Co spojuje úspěšné a neúspěšné, nebo co se je odlišuje, je určitě ta komunikace. Že hodně lidí si neuvědomuje to, že vlastně za každým projektem je potřeba promyšlená komunikační strategie. A tam určitě je teda ten obsah samotného projektu, ale, ale i nějaký třeba teasing na začátek, aby jste lidi připravili na to, že bude nějaký projekt, že abyste je přesvědčili o tom, že opravdu máte všechno k tomu, abyste ten projekt mohli dotáhnout do konce? Jako je hrozně důležité je identifikovat vlastně, kdo vlastně by vám mohl přispět. Buď, jestli máte teda tu dobročinnou sbírku, tak tam si vlastně na tím nemusíte tolik lámat hlavu, ale u těch komerčních projektů je to, je to zásadní. Je to fakt, jak když zakládáte firmu, máte nějaký produkt, tak potřebujete vědět, komu, komu ho chcete prodat. A to, to, je to stejný vlastně s komerčním projektem. A podle, toho, podle vaší cílové skupiny si najdete ty kanály, jak, jak je najít.